pátek zahájí svatý otec svou 16. apoštolskou cestu, tentokrát na Kypr, kde předá pracovní dokument biskupské synody pro Blízký východ. Arcibiskup Eterovič řekl, na mnoha místech jsou nové komunity křesťanů. Vyslechneme slova a myšlenky ze dne ruské kultury a spirituality ve Vatikánu, který zorganizoval moskevský patriarcha Kiril. Podle svatého otce je zapotřebí podnítit k novému humanismu a metropolita Hilarion říká, podpořme Benedikta 16. v obraně křesťanských hodnot. Benedikt 16. o letnicích řekl, církev překračuje lidské hranice a je domovem všech. Dodal, že ztratit sebe pro Boha znamená zakusit už v tomto světě pokoj a radost v srdci. O svém povolání a o svých prvních pastoračních zkušenostech vypráví mladý polský františkán otec Tomáš. Stojí za to odpovědět na pánovo volání, člověk se dočká úžasného dobrodružství. Bohoslovec Jesus dodává, je třeba druhým ukazovat radost, která je v nás. Připomeneme si dva dny návštěvy Benedikta 16. ve známé portugalské Mariánské svatyni. Počínaje modlitbou v kapli zjevení po setkání s biskupy. Uvidíme nejkrásnější záběry a uslyšíme svědectví biskupů, kněží a laiků. Mnozí si kladou otázku, proč musí jet papež právě na Kypr, aby se tam setkal s biskupy Blízkého východu a předal jim pracovní dokument příští synody, což bude událost velkého významu pro celou církev. Odpověď je jednoduchá. Stačí si přečíst Skutky apoštolů a příběh o prvním šíření evangelia ve světě po Ježíšově zmrtvých vstání. Kypr se tam objevuje alespoň 6krát. Z Kypru pocházel Barnabáš, jeden z prvních, kdo se připojili ke komunitě apoštolů v Jeruzalémě. Kypr byl první etapou první misijní cesty Pavla, Barnabáše a budoucího evangelisty Marka. Poté, co se Barnabáš oddělil od Pavla, vrátil se na Kypr dokončit své dílo evangelizace. Kolem břehů tohoto ostrova se Pavel vracel ze svých dalších apoštolských cest a kolem Kypru se plavil nakonec do Říma, kde zemřel. Ostatně stačí se jen podívat na mapu, aby člověk pochopil, že Kypr je strategická a tedy i kulturní a duchovní křižovatka této oblasti a jeho historie je úzce spojena s historií svaté země. Tudy procházeli davy židovských a křesťanských poutníků, směřujících do Jeruzaléma či lodě mezi východem a západem, mezi Asií a Evropou. Pokud nás na jedné straně udivuje, že Jan Pavel II. Kypr nikdy nenavštívil, nemůže nás překvapit, že Benedikt XVI. Rád přijal pozvání vydat se do této země jako návštěvník a poutník. Jeho cesta jakoby ideálně navazuje na nedávnou návštěvu Malty a spojuje se také s loňskou návštěvou svaté země. Z Kypru se tedy nedá nedívat okolo, nedá se nemodlit a nedoufat v hlásání evangelia, které je pramenem dialogu církevní jednoty, lidského růstu a míru pro všechny. Tato oblast je nesmírně drahá všem věřícím, ačkoliv je stále poznamenaná příliš velkým utrpením a rozdělením. Od 4. do 6. června navštíví tedy Benedikt 16. Kypr. V reportáži si přiblížíme ožehavou politickou situaci na ostrově a témata pracovního dokumentu Synody pro Blízký východ. Signál míru a smíření. Taková má být 16. mezinárodní cesta papeže ve dnech 4. až 6. června. Tentokrát navštíví Kypr, třetí největší ostrov ve Středozemním moři, a tak bude moci oplatit návštěvu prezidenta republiky Demetrise Christofiase 27. března 2009 a návštěvu arcibiskupa Nové Justiniány a celého Kypru Chrysostomose II. Dne 16. června 2007. Urči trovare un linguaggio nuovo. Je naléhavé najít nový jazyk pro hlásání víry, který by nás spojil. Společný jazyk. Duchovní jazyk schopný věrně přenášet zjevené pravdy, což by nám pomohlo v pravdě a lásce obnovit společenství mezi všemi členy jediného Kristova těla.
La comunione tra tutti i membri dell'unico corpo di Cristo. První návštěva papeže na Kypru, kde se až 80% populace hlásí k pravoslaví, se koná v historické chvíli stále poznamenané rozdělením. Ostrov je od své nezávislosti od Velké Británie v roce 1960 označen napětím mezi řeckou většinou a tureckou menšinou. Tyto nepokoje vyvrcholily tureckým vojenským zásahem v roce 1974, díky kterému ostrov dostal současnou fyziognomii. Republika Kypr, uznaná mezinárodním společenstvím a dnes členem Evropské unie, s řecko-kyperskou většinou. Benedikt XVI. Navštíví Páfos, místo kázání svatého Pavla, a Nikózii, kde bude mimo jiné předsedat mši svaté s místní komunitou. V neděli při slavení Eucharistie papež odevzdá biskupům pracovní dokument synody pro Blízký východ, která se bude konat ve Vatikánu od 10. do 24. října na téma Katolická církev na Blízkém východě, společenství a svědectví. K mikrofonu jsme pozvali monsignora Nikolu Eteroviče, generálního sekretáře biskupské synody. Kypr je tak trochu symbolem závažných problémů, se kterými se potýkají země na Blízkém východě. Je to problém velmi konkrétní, a sice rozdělení, které je v určitých oblastech hodně dramatické. Máme na mysli Irák, kde se ještě dnes bohužel vyskytují projevy násilí, v důsledku čehož musí mnozí, včetně křesťanů, emigrovat. Jedním z problémů, jimiž se synoda bude zabývat, je tedy určitě emigrace křesťanů. Návštěva svatého otce bude v tomto ohledu důležitá nejen pro Kypr, ale také pro celý Blízký východ, poněvadž všude prožívají podobné situace rozdělení, násilí a bohužel i války. Mezi mnoha tématy dokumentu nalezneme ekumenický dialog, vztahy se Židy a islámem, či problémy týkající se emigrace a přistěhovalectví. Existuje poměrně čerstvý fenomén, a sice nejenom, že křesťané na Blízkém východě emigrují, ale mnoho dělníků se zemí Asie a Afriky přichází naopak do zemí na arabském poloostrově nebo do Izraele, tedy do zemí, které se rozvíjejí. Jedná se tedy o novou skupinu křesťanů na místech, kde předtím žádní křesťané nebyli. I to je znamením Ducha Svatého pro naši dobu a současně výzva pro církve, které mají přijímat tyto naše bratry. Ode všech se vyžaduje nejenom respektování vyznání, ale také svoboda náboženství a výhrada svědomí. Ve čtvrtek dopoledne přijal Benedikt XVI. Na audienci účastníky plenárního zasedání italské biskupské konference. Papež během setkání zdůraznil, aby církev i nadále přispívala k sociálnímu a mravnímu růstu Itálie. Poukázal na potřebu výchovy nové generace a na ekonomickou krizi. Papež dále hovořil o hříších některých členů církve. Je to příčina pohoršení, upřesnil, a pro nás to má být výzva k hluboké potřebě pokání a očištění, ale také k potřebě zadostiučinění a spravedlnosti. Cesta k plné jednotě mezi katolíky a pravoslavnými se minulý týden posunula vpřed díky dnům ruské kultury a spirituality ve Vatikánu. Slova svatého otce a svědectví metropolity Hilariona a kardinála Kaspera přináší následující reportáž. Evropě, které hrozí, že zapomene a zanechá mimořádné dědictví, jež vzbudila a inspirovala křesťanská víra, je podle Benedikta XVI. Zapotřebí vracet se k těmto evropským kulturním kořenům, a to jednak na východě a jednak na západě. Cílem je podnítit k novému humanismu, k novému jaru opravdového lidského rozvoje a tak reagovat především na výzvu sekularizace, která popírá dokonce samotnou lidskou důstojnost. To jsou slova svatého otce na závěr koncertu v aule Pavla VI., který minulý týden ve čtvrtek zorganizoval patriarcha Moskvy a celého Ruska Kiril. Dejme znovu Evropě dýchat plnými plícemi. Vraťme duši nejenom věřícím, ale všem národům kontinentu.
Prosazujme důvěru a naději, zakořeněné v tisícileté zkušenosti křesťanské víry. Koncert byl vyvrcholením Dne ruské kultury a spirituality ve Vatikánu, který zorganizoval moskevský patriarchát ve spolupráci s Papežskou radou pro jednotu křesťanů a pro kulturu. Na konferenci v ruském pravoslavném kostele svaté Kateřiny, kde byla zdůrazněna naléhavá potřeba společného úsilí o budoucnost Evropy a její nové evangelizace, byli přítomní metropolita Hilarion, vedoucí oddělení mezinárodních vztahů při moskevském patriarchátu, a kardinál Walter Kasper, předseda Papežské rady pro jednotu křesťanů. Myslím si, že Benedikt XVI. Není jen významným teologem a vůbec jedním z největších, ale je i velkým pastýřem. A jeho osobnost bez pochyby pozitivně ovlivnila rozvoj vztahů mezi našimi církvemi ve světle současných podmínek. Zvláštním způsobem podporujeme svatého otce v jeho úsilí o obranu tradičních křesťanských hodnot, jako jsou rodina, nerozlučitelnost manželství, hodnota života od početí až po přirozenou smrt. Il Papa defende i valori cristiani, soprattutto i valori morali. Papež hájí stejné křesťanské hodnoty a etické normy jako pravoslavní. A to velmi pomohlo k vytvoření společného základu. Patriarcha Kiril je člověkem, který pozná svět. Zná také Západ. A to velmi pomohlo, protože mezi mentalitou Východu a Západu jsou kulturní rozdíly. On je také obráncem morálních hodnot křesťanství. Mezi Kirilem a Benediktem XVI. Existuje tedy jakási shoda. V pátek dopoledne přijal Benedikt XVI. Nového velvyslance Beninu Tomase Boniyayi a připomněl, že obyvatelé této africké země mají podporovat opravdové bratrství, což je nezbytná podmínka pro sociální mír a faktor integrálního lidského rozvoje. Dále je zapotřebí respektovat hodnoty vlastního kulturního dědictví, zejména posvátnost života, rovnost všech občanů a spravedlnost, jejíž absence je vždy příčinou sociálního napětí. Minulou neděli na slavnost seslání Ducha svatého Benedikt XVI. Předsedal mši svaté ve Vatikánské bazilice. Podrobnosti v následující reportáži. Jednota je tedy poznávacím znamením, vizitkou církve v průběhu jejich univerzálních dějin. Počínaje dnem letnic, mluví všemi jazyky. Církev nikdy nezůstává vězeňkyní politických, rasových a kulturních hranic. Nelze ji zaměňovat se státy a ani s federacemi států, protože její hodnota je jiného rodu. Usiluje o překročení všech lidských hranic. 50 dnů po Velikonocích Duch svatý sestoupil jako vítr a oheň na apoštoly shromážděné ve večeřadle a uschopnil je hlásat s odvahou evangelium. Od té doby církev mluví všemi jazyky světa a je jedna a mnohotvárná. A právě toto povolání k jednotě zdůraznil Benedikt XVI. Minulou neděli při mši svaté. Duch svatý, řekl svatý otec, svolává lidi a národy a jejich prostřednictvím překonává zdi a bariéry. Církev vždy a na každém místě má být domovem, kde se všichni cítí doma. Dnes, tak jako včera, je Kristova snoubenka povolána, aby plamen víry šířila až na konec země. Oheň, který ovšem nemá nic společného s válkami a bombami. Come diverso
Jak odlišné je Kristovo vzplanutí, šířeného církví ve srovnání s požáry působenými diktátory všech dob, včetně minulého století, jež za sebou nechávají spálenou zemi. Plamen Boží, plamen Ducha Svatého je stejný jako oheň keře, který neschořel. Je to plamen, který hoří, ale neničí. Ba dokonce plane tak, že rozněcuje tu nejlepší a nejopravdovější část člověka. Duch Svatý tedy způsobuje proměnu, pohlcuje v člověku to, co mu brání v jeho vztazích k Bohu a k bližnímu. Proto papež řekl, aby se lidé nebáli zanechat logiku vlastnění a nikoli darování. Musíme umět uznat, že ztratit něco, ba i sami sebe kvůli pravému Bohu, Bohu lásky a života, je ve skutečnosti zisk a úplné znovu nalezení se. Kdo se svěří Ježíši, zakouší již v tomto životě pokoj a radost srdce, které svět nemůže dát a nemůže je ani vzít, jakmile je daruje Bůh. V naší rubrice věnované roku kněží se dnes seznámíme s jedním františkánským knězem a jedním bohoslovcem. Bratr Jesus, mladý františkán z Kloréda, studující teologii v Římě na papežské fakultě svatého Bonaventury, která patří františkánským konventuálům, se připravuje na přijetí kněžského svěcení. Setkali jsme se s ním a také s otcem Tomášem Polákem, který je knězem 4 roky a studuje na papežském biblickém institutu. Vyprávěl nám o svém povolání. Je to pozvání ze strany Hospodina, kterému se vyplatí odpovědět, protože to obnáší zvláštní, leč krásné dobrodružství. V Polsku se během letních prázdnin organizují různé poutě. Polovina Polska putuje na Jasnou horu v Częstochowie. My pravidelně putujeme se skupinou mladých z Varšavy, tedy františkánská mládež z okolí Varšavy asi 10 dnů. Nocujeme ve stanech, každý den projdeme asi 40 až 45 kilometrů a je nás asi 5 až 7 bratrů a přibližně 500 lidí, tedy mnoho mladých. Vidíme, že v bratrském společenství je obrovská síla, že vzájemná láska nás bratří působí na celou skupinu těchto mladých a dává jim sílu do celého nadcházejícího roku. Společně se modlíme a vidím, jak se proměňují srdce, moje i těch, kdo kráčejí se mnou. V prvé řadě oni musí vidět, že jsme jim nablízku, že žijeme stejný život, že jdeme společně, že zkrátka nejsme z vesmíru. Osmadvacetiletý bratr Jesus poznal františkány díky opravdové radosti, jakou viděl ve společenství bratří v Kolorédu. Pokud my budeme smutní, nebudeme zanícení v tom, co děláme, tak ani druzí nebudou chtít být jako my. V evangeliu máme tedy nacházet poselství o životě, podobně jako svatý František. On toto poselství vtělil do svého života a druzí byli toho svědky. První bratři, kteří následovali svatého Františka, viděli právě toto. František odešel z města a rozhodl se žít mezi chudými. Viděli však, že je skutečně šťastný. A myslím si, že toto mohu i já, jako mladý řeholník, jako budoucí kněz, nabízet i navzdory mnoha těžkostem, které občas patří k řeholnímu životu. Sdílet prostě radost, opravdový život, dávat se církvi,
dávat se do služby druhým. V tom je, myslím si, radost a život, a to nejenom pro mě, ale i pro druhé. Svatý otec se v pondělí setkal s prezidentem Republiky Kongo Denisem Sassou Nguesso. Jak se uvádí v tiskovém prohlášení, s ohledem na politickou a sociální situaci regionu byl položen důraz na humanitární problémy, zvlášť na otázku uprchlíků. Rovněž v pondělí přijal Benedikt XVI. Na audienci předsedu parlamentu a dočasného prezidenta Moldávie Mihaia Gimpu. Hovořili společně o situaci v zemi, přičemž bylo vysloveno přání, aby se všechny problémy řešily dialogem. Vraťme se do Fatimy a připomeňme si dva dny návštěvy Benedikta XVI. Podíváme se na nejkrásnější záběry a uslyšíme svědectví biskupů, kněží a laiků. Je hluboce útěšné vědět, že si korunována nejenom stříbrem a zlatem našich radostí a nadějí, ale také projektilem našich starostí a utrpení. Poselství Fatimy znamená pro mě posilu pro mír. Velké poselství zaznělo už před 2000 lety. V osobě Ježíše Krista jsme dostali radostnou zvěst. Pro mě je Fatima pouze posilou, ale posilou pozitivní, protože je stále aktuální a pomáhá nám v našem putování víry. Jak velká je dnes potřeba tohoto svědectví? Mnozí z našich bratří žijí, jako by ani nebyl onen svět, aniž by se starali o svou věčnou spásu. Lidé jsou povoláni přilnout poznáním a láskou k Bohu a církev má poslání pomáhat jim v tomto povolání. To je to, co chtějí lidé vidět na nás kněžích. Radost ze služby, naději, slovo důvěry v milost Boží. Protože víme, že spasení nebudeme na základě svých zásluh, nýbrž hlavně z Boží milosti. Takže být otevření Boží milosti v prvé řadě a potom usilovat o to, aby se otvírali i druzí. V naší době, kdy je víra na rozsáhlých územích vystavena nebezpečí zániku jako plamen, který už nemá čím se živit, je tou nejvyšší prioritou zpřítomňovat Boha v tomto světě a otvírat lidem přístup k Bohu. Nemějte strach hovořit o Bohu a nestyďte se za projevy víry. Nechte zazářit před očima svých současníků světlo Kristovo. Poselství Fatimy nás vede k tomu, abychom byli v současném světě znamením, kterému se odporuje, nikoli ovšem kvůli bolesti či utrpení, ale kvůli postoji vůči okolnímu světu, který se vzdaluje od Boha. Je potřeba si uvědomit všechny ty chvíle, které nás vzdalují od Božího plánu s námi a od slov Evangelia. Pobyt zde ve Fatimě je jakousi kontemplací mystiky ticha, přijetí a malých věcí. Přišel jsem do Fatimy také jako poutník se stejnými pocity jako blahoslavení František a Hyacinta a boží služebnice Lucie, abych se Matce Boží důvěrně vyznal, že ji miluji, že církev a kněží milují Ježíše a touží zaměřit na něj svůj zrak.
e nele deseja manter fixos os olhos. Pana Maria se tu zjevila proto, aby řekla, Bůh existuje a Bůh je důležitý pro život lidí a pro život národů. Takže výzvy k obrácení, ke změně života a k pokání jsou vlastně výzvy k obrácení se k Bohu. V době, kdy byla lidská rodina připravená obětovat svá nejposvátnější pouta na oltáři chamtivého egoismu nacionalistických, rasových, ideologických, skupinových a individuálních zájmů, přišla z nebe naše blahoslavená matka, aby nabídla těm, kteří se jí svěří, že vloží do jejich srdce lásku Boží, která plane v jejím srdci. Poutníci přicházejí s postojem odevzdání se. Chtějí to, co chce Bůh, jsou připravení a chápou, že skrze postavu Panny Marie, která je matkou milosrdenství a lásky, je snadnější odevzdat svůj život do rukou Božích. Jeden z pastoračních závěrů, který vyplynul z vašich nedávných úvah, je potřeba formovat novou generaci služebných lídrů. Získávat nové laické pracovníky pro toto pastorační pole si zajisté zaslouží zvláštní péči pastýřů, vnímavých k budoucnosti. Kdo se učí od Boha lásky, bude nutně člověkem pro druhé. Pokud se v každé farnosti, v každém křesťanském společenství naleznou lidé s tímto darem služby, my můžeme rozmnožit jejich přítomnost u těch, kdo trpí. Máme totiž mnoho sociálních organizací, ale častokrát podle starého schématu. Byla by zapotřebí větší pozornost k novým situacím. Proto se Katolická univerzita a další střediska snaží formovat nové animátory v této sociální pastoraci. Nové lídry je třeba hledat uvnitř každého společenství, ale proto je důležitá počáteční motivace. Jak nám řekl svatý otec, my křesťané potřebujeme rozumět a definitivně poznat, že základem křesťanské víry je láska. Autentické svědky Ježíše Krista potřebují zejména ta lidská prostředí, kde je rozsáhlejší a hlubší mlčení víry. Mezi politiky, intelektuály, pracovníky v komunikaci, kteří vyznávají a prosazují monokulturní nabídku a přezírají náboženský a kontemplativní rozměr života. Také mentalita v Portugalsku se poněkud odlišuje od všeho náboženského, od všeho křesťanského a vůbec od všeho, co souvisí s transcendentem, tedy toto poukazování na hluboké hodnoty. Nevždycky se daří dosvědčovat tuto věrnost, a to pro politiky či svět ekonomie a trhů není snadné. Musíme se zorganizovat tak, aby tito laici mohli předávat hodnoty, ve které věří, a mohli nacházet oporu v malých skupinách, které by jim dodali sílu a odvahu nejen přiznat se ke katolické víře, ale být také semenem v této společnosti. Non soltanto per dirsi cattolici, ma per essere un po' come che il seme in mezzo a questa società